Již po několikáté se otevřely v nočních hodinách prostory knihovny v Bolaticích. V Bolaticích se tato akce pořádá již 7. rokem. Této příležitosti využili téměř 20 dětí. Děti tady máme dneska 18, nečekali jsme takový počet, ale záhadným způsobem se nám přidávaly další a další děti, až to skončilo na tomto čísle 18. Zaměstnanci knihovny si pro všechny připravili velmi pestrou škálu volnočasových aktivit, uspůsobených větším i menším nocležníkům. Překvapilo mě, že děti se celkem ochotně zapojují. Myslela jsem si, že už budou trošku takové mrzuté nebo nespokojené, ale vypadá to, že se nadmíru baví a jsou spokojené. Letošní ročník měl své specifikum. Inspiroval se nespoutaným přírodním živlem. Tomu odpovídala i výzdoba samotné knihovny. Program se nese v duchu mořského světa, mořský svět, vodní svět, ryby, malomořská víla. Kreslíme mořský svět, lovíme rybičky, budeme tady ještě hledat nějaké rybičky, k večeři možná bude i nějaká ta rybička. No, uvidíme ještě, co nás všechno čeká. Děti byly aktivní a do připravených činností se s chutí zapojovaly. Děti jsou spokojené, můžou tady běhat, skákat, hrát si s kamarády. Myslím si, že je to tady baví. V podstatě jde o to přespat v knihovně, přečíst si nějaké příběhy, nejlépe od pana Andrzena, povykládat si o knížkách, zahrát si nějaké různé soutěže, hry, bavit se, být spolu s dětmi. Domů si druhý den odnesli nevšední zážitky. Rádi bychom poděkovali pekárně Aspekt za sponzorský dar ve formě večeře, dále obci Bolatice pod vedením pana starosty Herberta Pavery, naší stylistce Lence, která nás připravila na dnešní večer, a nesmím zapomenout na mou kolegyni Evu Hanzlíkovou a Martinu Vytázkovi, který poskytnul rybářské vybavení. Děkujeme. Z Bolatic, Radana Doležilová. A ještě je hodně dobrý.